Vítám vás u našeho videa, jaký křivonořez vybrat pro letošní rok. Proč jsme se rozhodli toto video udělat? Už je pryč doba, kdy všichni chtěli všechno nejlevnější a všechno z Číny. Tyto výrobky vám můžu dole ukázat, máme jich v servise hrozně moc a zákazník je samozřejmě nespokojený a když je nespokojený zákazník, jsme nespokojení samozřejmě i my. Proto jsme se rozhodli touto cestou vám tyto stroje doporučit. O jaké jde? První firmu, kterou bych doporučil, je japonská firma Honda. Jedná se o velmi kvalitní křovinořezy, velmi dobře zpracované, s minimálními vibracemi, osazeny čtyřtaktními motory, takže jsou velmi tiché, ale přitom mají velký kroutící moment. Některé typy je možno zaměnit z křovinořezu na plotostřih, strunu, na více adaptérů. Jako je například tento adaptér na strunovou hlavu. Nedoporučuji, nekupujte křovinořezy od levných značek, které tyto adaptéry mají taky. Prostě to nefunguje, věřte mi. Další značka je Solo. Je to výborná německá značka s dlouholetou tradicí a s výborným servisním zázemím. Ty stroje fungují naprosto skvěle a jsou konstrukčně dělaný i na náročnější podmínky, například i na profi využití. A nebo můžete mít Hitachi. Hitachi mám velmi rád. Jedná se o kvalitní křovinořezy, který mám leta prozkoušený. Sám jsem s nima dělal, jsou výborný. Můžete mít jak levnější stroje, kde jsou třeba i vyšínače, tak ale i kvalitní profesionální stroje na každodenní práci. Prakticky neznám zákazníka, který by byl nespokojený. Samozřejmě, pokud nezapomenete na olej dát do 2 taktů. A tady nesu knihu hříchů. Ne, zeťnářku. Podívejte se, jak vypadají jednotlivé komponenty levných značek. Tak to vypadá válec, tak to vypadá vlastně hřídel po hodině, po 2 hodinách používání. Se stroji máme praktické zkušenosti. Neváhejte nás kontaktovat. Poradíme vám stroj, který bude vám dobře sloužit a nebudete běhat pořád do servisu. Pojďte dál. Já teda nakupuju u Namira řadu let a musím říct, že jsem ohromně spokojený. Troufám si tvrdit, že to prostě umí. Tady to dokonce podepisuju. Fakt.